OK, tak zdraví to vás u nových videa tady Lachty a dneska se podíváme na tuning mýho nejoblíbenějšího auta, mý nejoblíbenější značky. Jedná se samozřejmě o Bentley, jakož nám Rockstar svým updatem přijali úplně nový model 2024, takže jsem absolutně přehypovaný a natěšený na to, jak se bude ovládat, jak to pojede a hlavně jak to bude vypadat. Jdem na to. Takže klasicky se podívám na internet, mám teda v kolonce Legendary Motorsport. Z nějakého důvodu jsem tady objevili úplně všechny ty auta, které by tady neměly být. Tenhle supersport by jsem tady rozhodně mít neměl. Každopádně nás dneska zajímá tohle. Enus Paragon S. Není to Erko, který jsme zvyklí v GTAčku, ale S-ko, víc luxusnější varianta. Vezmeme se třeba v bílý, je to asi absolutně jedno, stejně barvu bude měnit. No už ho tady máme, toho krasavce zezadu, vypadá fakt nádherně, to stejný zepředu, takže já se maximálně těším, co z tohoto auta dokážeme vykouzlit. Takhle ve stoku to samozřejmě není nic moc, ale už na první pohled můžete vidět, jak to auto je obrovský, ty kola jsou šílený, asi takový 25 bych typoval. Zároveň můžete vidět, že to má vysuvací spoiler, jako většina luxusnějších aut v GTAčku, který při malé rychlosti není vůbec aktivovaný, když se trošku zrychlíme, tak se aktivuje a zároveň při brzdění taky reaguje. Mně osobně se teda Bentley líbí nejvíc bez spoilerů úplně v klasice a tady dost přemýšlím, že bych tam aspoň tady ten původní teda nechal. I bez úprav můžu říct, že to jede nádherně, seká to ty zatáčky doma je úplně jak šílený, ta akcelerace je taky úplně v pořádku, se týče interiéru, tak se mrknem. OK, máme tady start-stop, což je asi novinka, vidím to minimálně já v prvním autě. Je dost možné, že to tady už v minulosti bylo, ale prostě jsem si toho nevšim, což ale osobně bych teda preferoval, kdyby tady vůbec nebylo, jakož to je nejhorší věc, co mohli vymyslet a spousta lidí se doma nechává za prachy oddělat. Každopádně my jsme tady u pana mechanika a jdem na to. Armor samozřejmě nesmí chybět, brzdy, klasika, engine opět na maximu a exhausty, konečně nějaký první úpravy z ledu. Tohle je zajímavý, ale ne. Square exhausty, prostě obrovský, masivní, to se tak trošku hodí k tomu autu, jak je obrovský, vlastně to je jenom pro dva v podstatě. Twin carbon a následně twin carbon gold. Kukus, tak to máme nejvíc vytuněný, ale já si myslím, že se buď spokojíme tady s těma squarama, který ale jsou teda, počkej, ale tady vidím asi nějakou fintu. Co to je? Je to bug? Tady máme normálně klasický exhaust, ale tady není. Tady vyloženě není, tady můžeme vidět zadní pneumatiku, a přitom se nám tady z toho kouří. Vidíte to? Jenom je tady, máme jenom na jedné straně ty vejfuky, tady jsou ty titániový, a tady je nemáme, mají díra, a i tak se z toho kouří. První bug v tomhle DLCčku. Já osobně preferu Square exhausty a budu počítat s tím, že to opravěj. Grill, přední grill, OK, kam, tak tohle, co to je? Co to je? To vypadá jak vršek toho Apple počítače, jestli víte. Tak to je hodně zvláštní, tomu říkali myslím struhadlo nebo něco takového. No asi nejvíc mi líbí tady ten Chromtight Wire Mesh. To fakt vypadá jak nějaký beehive, jak normálně byste měli vylítnout včeličky. Tak to vůbec. Ale to tady možná loupnu svých sekundární barvy, to se mi líbí asi nejvíc, kterou typu, že nemusíme úplně měnit, jelikož to auto vypadá, že to bude jedna barvička. A když tak to změníme samozřejmě. Hood, ukaž mi to nějaký červený, jasný, jenom taky maličkosti. Sekundárka, karbonovka, vented hood, není skoro ani vidět, následně další karbony. Tohle je trošku víc sportovní, co se mi úplně u těch Paragonů nelíbí. Tohle je brutální, tohle myslím takovouhle podobnou kapotu mám u toho Paragonu R, ale k tomuhle S-ku se mi to fakt nehodí, to má být taková luxusnější prostě limuzínka. Tak tady se nejsem jistý, tady ty chytáky absolutně ne, to se k tomu auto vůbec nehodí, to úplně ponižuje takovou tu luxusnost. Možná tady tu vented hood, a to máme aspoň trošičku, a zároveň to zůstane basic. Ale zatím to nechám ve stoku a uvidíme, co nám z toho vznikne. Světla, samozřejmě dáme neony, ať to dává. Žádný neony nebudem dávat, chcem to držet v takovém luxusním směru. Liverky, tak se ukáž. Black stripe, rozumím. Nějaký white stripe, ten teď nebude vidět logicky. Black geometry, závodní auto, to se mi nehodí vůbec tomu. White geometry úplně stejný, napůl bílý, napůl černý, ne. Kámo, taky vůbec ne, street kámo už vůbec, 76 kámo, ne. No tak tady ty liverky jsou teda totálně bezdělácký. To je jedna horší než druhá, tyjo, co tohle je prostě. Na Bentley absolutně se to nehodí. Zrcátečka, ty můžeme asi nechat taky v základu. To já z tohle auto moc nebudu ani měnit, tak na to koukám. Zadní difuzer. OK, tak tady to dělá hodně, tady to dělá hodně. Ten základní až moc basic, já bych tam dal určitě tady nějaký. Možná tady ten je takový jako brutální, že když do tebe někdo narazí, tak si to vlastně ani nevšimneš. Jo, myslím si, že to máme svého výherce, ale přední si nemůžem změnit. Ajajajajaj, chlapi, co tady blbnete s tím GTAčkem, to vždycky bylo v tom, že jo, v bumper, sekci bumpers. Se týče té barvy, tak je to, jak jsem říkal, vlastně ta sekundárka mění asi možná vnitřek, typu že vnitřek. A tady bude ten moment, kdy se rozhodne, jestli to auto bude hezký nebo nebude hezký. Mně osobně se Bentley fakt líbí v takovém tom základu, nějaká ta stříbrná, možná lehce namodrlá barvička, něco v tomhle stylu prostě, jo, fakt něco basic. Rozhoduju se mezi těma dvouma, dark steel a silver. No to asi jo, asi ten silver hezky vynikne ten zadní difuze, tak pěkně se víc jakoby odlejskává, nevím, jak to řekl správně v češtině. A ta tmavší má taky něco do
sebe, tyjo, s těma černýma kolama, to bude zajímavý. Když se mrknu na tu sekundárku, co nám mění, tak to je, jo, tak to je ten zadní. Ok, tak to jsem nemusel podle toho se rozhodovat teda tím pádem. Ona to mění i ten přední grill vlastně, a jo. Jdeku, no tohle vypadá spíš jak výpleť na nějakou tenisovou raketu v té bílý, takže bych to asi nechal v černý. Že jsme trošku zaexperimentovali a fakt tenhle ten Midnight Blue. Ty mi se docela líbí, abych pravdu řekl, zároveň se to trošku méně leskne a tady vepředu to vypadá fakt jako brutálně, když porovnáme tohle a tohle. Je to fakt jako miniaturní změna, ale jde za mě vidět. Ono to vypadá na první pohled jako černá, ale zároveň to víc pohlcuje světlo. Žádný karbony tam hlavně nebudem dávat, tohle ne, dáme tam sekundárkos. Splittery, to je ono, konečně, dobrý, má to nějaký ty přední bumpery. Oni akorát měnili kategorie, ok, tak to je pro mě novinka. Že už to není v kategorii bumpers, ale je to splitters a vzadu to jsou difuzory, ok. Budem vědět. Tenhle styl myslím na tom Airku, kde má vlastně i ty strany takhle zvednutý, což tady se mi to úplně tak nelíbí. Říkal jsem, že nechci nic brutálního, ale tohle je taky decentní oproti třeba tady tomuhle, že jo. Tady to je strašně dlouhý to lipo vepředu. Zadní spoilery, hele, buď se můžeme zbavit kompletně toho výjíždějícího a bude mít jenom lip spoiler malinkatej. A nebo se nám to tady bude. Ne. Tohle ne. Tohle prostě kámo. Za mě na Bentley dát takovýhle spoiler je fakt nesmysl. Tohle, co to je, kámo, co s tím chceš odletět někam, ne? Sunstripy. Nechcem asi, i když tady ten bílej vypadá docela smooth, to se tak hodí s tím interiérem, ok, dej mi to. Suspension, chci to samozřejmě co nejnižší, transmission, dej mi taky převodovečka pořádná, turbo, nasolíme to, když máme akceleraci už na maxu, to je jedno. A kola, chlapi, kola, tady to je základ. Já bych si nejdřív zvolil nějaký levňoučký kola, ať se podíváme, jak to vlastně bude vypadat, když na to dáme černou barvu. Taková moje fintička, ať si nemusím nejdřív kupovat ty prostě nejdražší kola, chápeš? Či ty se nám změnila barva i těch stok. Jo, počkej, to vlastně oni to přidali, ne? Že si můžeš měnit barvu těch stokových. Tady bych to rozhodně viděl na nějaký celočerný, jako to se ani nebavme, že jo. Otázka, jaký typ, tady ty jsou. Ne. Tohle by mohlo být zajímavý, actually. Na jednu stranu jsou černý, ale na druhou tam mají takovýhle malinký bílý detail, který by nám ladil s tím interiérem. Se podíváme ještě těch streetů. Já volím naschvál tady ty kategorie poslední dvě, jelikož jsou vlastně nízkoprofilovky. Jsou to vlastně jediný nízkoprofilovky ve hře. A když se podíváme třeba na sportovní kola nebo na ty high-endy, tak může na první pohled vidět, že to fakt nejsou ty nízkoprofilovky a ty kola ani nejsou vlastně tak veliký. Tohle taky nevypadá úplně špatně. Opět je tady kombinace černý s bílou a k tomu ještě červená. Tak po dlouhém rozmýšlení jsem se rozhodl pro Deep Flake Reverse. Dáme je tam. Barvičku už nemusíme měnit, tire design asi tady rozhodně nechcem. Samozřejmě neprůstřelky, ty bereme jako vždycky a tire smoke černý. Okna si teoreticky asi můžeme zatemnit, přece jenom je to Bentley, to trošku mafiánský autíčko, tak proč se krane? A myslím si, že můžeme vyjet. Tak co na to říkáte, snažil jsem se fakt držet toho luxusního týmu, který má Bentley kolem sebe postavený a myslím si, že se mi to docela povedlo. Uvidíme, jak se s tím bude jezdit, mám teda extrémní odpich, co to je šílenost. Jak jsme tomu přijali ten zadní lesklý difuzer, tak mi přijde, že to vypadá ještě o to víc větší a masivnější to auto. A fakt, když to je hra, tak cítím, jak to auto je fakt obrovský a těžký. A na první pohled cítíte tu prémiovost. Ten zadek se mi fakt extrémně poved. Ještě jak říkám, jak jsem přijal ten lesklý difuzer, tak to vypadá najednou úplně jinak. Jede to šíleně, nechápu, jak to může takhle rychle jet, co to je, to jenom tak 140, ne? Fakt jsem nečekal, že jakožto luxusní auto to pojede takovýhle bomby, co to je? To mi přijde, že to je třeba tak top 5 nejrychlejší auto v celém GTAčku, i co se týče toho rozjezdu, tak maximálky. To se normálně, když hned tu maximálku skoro nedá ovládat. Ukaž ten interiér, kolik jedem. Že ten bílý interiér ještě je fakt nádherný to auto. A teď když pojedeme trošku tady z toho kopečka nebo na té rovince, tak jedem teď tak 130. Hitujem 140 teď skoro z toho kopce, no 140. Tak to je šílený. Co to je za vehiklo tohle? Chlapi, tohle si musíte koupit. Nevím, jestli tam je cenovka 1 090 000. Mrkneme se na to v rychlosti, ukaž Legend Auto Sport a cenovka 2 010 000 jenom, OK. Jako jenom, je to jedno z těch nejdražších aut logicky, ale jako na to, jak to jede, ten pocit z toho říkám, fakt to je úplně mohutná kráva. To by nemělo jezdit takhle rychle, to je nesmysl, to musí jenom nerfnout, ne? Mi neříkej. Když to někoho narazíme, no tak blat je vyřízený a my nic, chápeš to? Co to je? Kam ten jmen, to je moje nejoblíbenější auto nový. Vypadá to nesmyslně, jede to nesmyslně, ovládá se to krásně a zároveň to nemá žádný damage skoro. Holy chlapi, říkám vám, moje rank 1 auto teď. Paragon R se může jít zahrabat. Esko A++ 5 hvězdiček ti říkám, to je šílený. Tady může lítat, to je mu jako já mu to dopřeju, viď? Ale jak to jede, jak se to drží na té silnici. Tohle fakt můžu maximálně doporučit, dávám tomu 10 z 10. Když na to koukám, tak mi to trošku připomíná takový ty auta od Škodovky, který byly dělaný do terénu. Má to myslím Audina, že to vlastně není oplechování, ale takový divný plast, který slouží samozřejmě o toho, aby to nebylo tak drahý, když ho potřebujete vyměnit a zároveň to vydrží mnohem větší zátěž. Obzvlášť třeba v zimě to nějak nerezne, že logicky. Ale teda takhle ze strany, kámo, jak se to nadzvedne, i když to je snížený. Má to strašnou sílu, má to úplně
nesmyslnou sílu to auto. Nechápu to, co s ním teď ty rockstáři dělají, ale tohle je nesmysl. Tohle je Mazda v borci. Fakt, stop pro. Sleduj to, jak to jede. Ten tacháč prostě úplně bez problémů to tahá. Ten interiér s tím start stop má jeden tady 140, viděl jsi to? A to je rovinka, to není žádný kopeček. Reálně kvůli tomuhle autu bude muset udělat nějaký benchmark, že top 10, top 5 nejrychlejších aut a tohle jestli tam nebude, tak se budu fakt extrémně divit. A na to, že nejsem nějaký extrémně dobrý řidič, tak jsem skoro ani nenarazil. Takže ta ovladatelnost fakt musí být dobrá, jo, když jsem ani já nebourám. Borci, fakt nevím, co bych vám k tomu ještě víc řekl. Tohle auto pokud se nekoupíte, tak jste podle mě brain dead, anebo fakt nevím, jo, protože to musíte normálně nenávidět značku Bentley, pokud se tohle nekoupíte. Toto se krásně ovládá. To je moje šílený, to je, kdyby jsem se s tím narodil v rukou. Fakt se cítím, kdyby jsem s tím prostě jezdil už 10 let minimálně. To tak drží, tak nádherně to drží. OK, tady jsme trošku přepálili, ale jak říkám, to auto vydrží nesmysl, sedu nic, prostě nic. Ale máme tady nějakou plus minus rovinku, tady se podíváme vyskrátce na ten odpich toho auta, tak to budete čumět, jo. A jedem. Sedu to, a už jedem podle mě třeba kilo. No jasně, už jenom 110 prostě, za třeba 2 sekundy. A to je v mílích, to není v kilometrech. Se to 140 na rovince, úplně bez problému. Jak říkám, tohle auto je must have, je to snad první auto, kterému jsem dal v tomhle hodnocení 10 z 10. Pokud ho nekupujete, nevím, co děláte.